Senato. Dvacet mikrofaradů. Kde to má plus? Tak to je 20 mikrofaradů. 30 let starý kondenzátor sovětský. A je to úplně vyschlý. A přitom není ani vytočený. A ukazuje úplnou nulu. Tak, koupil jsem si hromadu kondenzátorů, takže můžu začít vyměňovat. To by člověk neřekl, jak je těžký sehnat trochu kvalitnější kondenzátory. Všude v těch internetových obchodech mají buď to tam mají jenom pár hodnot kondenzátorů, třeba 5 hodnot, to je k ničemu. A nebo tam mají limitované minimální množství, takže si musíš koupit 1000 kondenzátorů třeba, nebo 400 kondenzátorů od každé hodnoty. Já si asi koupím 10 000 kondenzátorů na kvůli opravě jednoho stroje. A potom je půjdu prodat do města na trh, ne? Se posrali v kině, ne? Mikro 10 voltů. 22 mikro 25 voltů. Tak jednu desku mám hotovou. Je to deska omezovače šumu, kdyby vás to zajímalo. 4 kondenzátory byly úplně mrtvý. A zbytek taky nevypadal moc důvěryhodně. Takže byl nejvyšší čas je vyměnit. Tohle je ta zdrojová deska, všechny kondenzátory jsem vytáhl. A tady ty velký se pokusím repasovat, protože to je takový výrazný prvek v tom kazeťáku. Tak kdybych tam dal ty takovýhle malinkatý kondenzátory, tak by to vypadalo blbě. Takže jeden je takový vyteklý a jiný nebo co. A já schválně zkusím změřit všechny ty kondenzátory. Dva tisíce mikro. A ten je v normě a teď ten vyteklej. To je taky v normě, nebo lehce přes normu. Teď 200 mikro. Taky přes míru trošku. Zase 200 mikro. To samý. Dvacet mikro. Ten je úplně vyšuškanej, hotovej.
120 mikro. Taky takový. No, jsem říkal, že to je jediná funkční deska, že to bylo jenom zdání. 20. Jo, jeden je dobrý. Nož tak. Jde se repasovat. Je to hnus fialovej. Vyvrtat to nejde, protože ten smotek se tam točí. Takže jsem to musel takhle blbě rozpárat. A stejně tam dám, protože oni jsou vidět i ze zadu ty kondenzátory. Zámotek sovětský. Nacpal jsem do toho silikon, strčil jsem to do toho, ty kondenzátory, a budou jak nový. Ještě to tady ofačuju izolepou, ale to není takový strapatý. Bude to. Tak, takhle to vypadá, hotový. To označování plusů a mínusů, to dělali asi ožralí tady. Tady je plus tady z vnitřní strany a tady je plus z vnější strany. No, už mám slušnou sbírku použitých kondenzátorů. A spálených obvodů. To je z někam a jinam, a to není z toho kozoťáku. Tak kozoťák jsem zase poskládal a zkusím ho zapnout. Žárovky svítí. Musím tam dát kazetu. Trafo bzučí. Nic. Jede to tedy dost pomalu, bych řekl. Ale už to vypíná. Otáčení na jednu stranu, na druhou stranu funguje. Ale to přehrávání je jakýsi zajímavý. On ten jeden motorek byl taky slabší, jakýsi. To bude nejspíš vadný motorek. Změně špatně nastavený regulátor. Rozdělal jsem motorek, protože má větší odpor než ten druhý a jede pomalejc. Oni jsou oba dva stejný. Takhle to vypadá vevnitř.
No, jak vidíte, tak mechanika už funguje. Ale musel jsem kvůli tomu rituálně obětovat tady ten originální motorek. Protože to je špatný vtip, to je malinkatej motorek, velká řemenice a ještě je to skurvený. To bych v životě nesehnal. Tak jsem tam dal normálně japonský motorek, klasický. Tady se tomu ovládá to rychlost. A pohoda, jede to pěkně. Akorát je blbý, že z toho neleze zvuk žádný. A to ani když zapnu tady ten přístroj. Vůbec žádný zvuk. Ovládání funguje. Ale zvuk z toho vůbec nelze. Co s tím mám dělat? Všechno jsem zkontroloval, tranzistory jsem zkontroloval, diody, odpory, kondenzátory, všechno. Tady byl spálený jeden optočlen, tak jsem tam nabastlil takový fotoodpor se žárovkou. Ona stejně nesvítí, nevím proč. Sledujete pitvu optočlena. Je tam vidět žárovka. Když tu žárovku vytáhnu, tak ten fotoodpor by mohl být ještě dobrý. Tak to můžu vyměnit žárovku a může to... A můžu to normálně spravit. Můžeme vidět fotoodpor pod ním. Žárovička. Je spálená nebo není? No, mělo by být. Tak to byla pitva optočlena OEP 12 nebo OEP 12 z roku 86. Už jsem nad Vilmou málem zlomil hůl, ale pak jsem tady na té desce objevil dvě omylem spojené cesty. A ještě jsem tam otočil kondenzátor, protože byl naopak, ono je to na té desce blbě označený. Tak jsem to musel podle schématu tam dát správně. A už to hraje normálně.
Jenom furt nebliká tady ta letka. To asi nevyřeším. Rozpitvaný optočlen jsem zrestauroval. Dal jsem tam normální LED diodu červenou a funguje to taky. Natřel jsem to černou barvou. No, pohoda, jede se dál. Akorát jsem musel předělat z téhle desky sem do téhle, protože tady to nebylo úplně ono, bylo to takový, nehrálo to správně. Ale tady to nevadí. Tady je to v pohodě. Úplně mi to jebe, hey, úplně mi to jebe.